Miroslav Švandrlík, druhý svědek. Pan Sobol je koncentrovaná tajuplnost. Metafyzik, expert přes záhrobí a perfektní statistik zjevení, strašidel a upírů. Na vlastní oči viděl zakletého mnicha v Bechyňském klášteře, rozmlouval s duchem Františka Palackého při spiritické seanci v Jablonci a podle tvaru lebky dovede bezpečně určit budoucího upíra. Upřímně řečeno, nikdy jsem pana Sobola nebral vážně, protože jsem člověk zemitý a nad to mám v úmyslu se po čtvrté oženit. Starostí mám nad hlavu a tajnosti onoho světa mě vzrušovaly asi jako degenerace lesních včel v Brazílii a na území Latinské Ameriky vůbec, o čemž jsem se dočetl v jakémsi magazínu. Když mi však pan Sobol sdělil, že jsem budoucí upír, začalo mi to vrtat hlavou. Poslyšte, pane Sobol, řekl jsem, takové věci se neříkají jen tak. Slovo není plácnutí do vody. Nařknete pracujícího člověka, jaké pak nařknutí? Zvedl obočí pan Sobol. Neřekl jsem, že se dopustíte trestného činu. A nikdy bych nic takového nevypustil z úst. Z tvaru vaší lebky jsem ovšem usoudil na budoucí upírství a nesmlčel jsem vám to, abyste tomu mohl zamezit. Ono tomu jde zamezit, divil jsem se. Ovšem, přisvědčil znalec záhrobí. Jinak bych vás přece zbytečně neděsil. Stačí, aby se váš pohřeb konal žehem a jste zachráněn. Upíři se rekrutují pouze z řady těch, kteří byli pochováni do země. Chvíli jsem usilovně přemítal. Nejsem přítel žehu, zamumlal jsem, ale za jistých okolností bych byl ochoten ho podstoupit. Avšak je tu ještě jedna závažná věc, pane Sobol. Kdo mi může zaručit, že mluvíte pravdu, že jen tak nefantazírujete? Můžete ten svůj názor nějak dokázat? My vědci, řekl pan Sobol, můžeme i zcela nesporné pravdy dokázat jen zřídka kdy. Jestliže věda tvrdí, že každých 80 miliard let nastává exploze celého vesmíru, nemůžeme vás přece usvědčit, leda, že byste na tu budoucí explozi 56 miliard let počkal. Když astronom prohlásí, že jeden z marzových měsíců se spožďuje za 100 let o jednu vteřinu, těžko mu to vyvrátíte. A podobně je to i se mnou. Vyřkl jsem svou teorii a je na vás, jestli se podle toho zařídíte. To byste taky mohl prohlásit, že se země stane příští úterý krocan, zavrčel jsem, a já bych ze starostí nevyšel. Takové tvrzení by bylo krajně nevědecké, oponoval mi pan Sobol. Neboť metafyzika má své přísné a neměnné zákony. Právě tak jako matematika, fyzika a chemie. Já, který jsem na vlastní oči viděl zakletého mnicha, mohl jste mít halucinace, vykřikl jsem. Abych takové věci stoprocentně věřil, potřeboval bych ještě aspoň jednoho svědka. Jestli mě seznámíte ještě s jedním věrohodným občanem, který viděl to, co vy, budu vám věřit každé slovo. Pokusím se o to, pravil suše Sobol. Přijďte večer k zelenému džbánu. Samozřejmě jsem se nemohl dočkat večera a cotva jsem do sebe vpravil zeleninový karbenátek z rýží, upaloval jsem do hospody. Sedl jsem si ke stolu v rohu lokálu a čekal jsem. Upíjel jsem pivo a pokukoval po velkých nástěnných hodinách. Pan Sobol zřejmě nijak nepospíchal. Teprve krátce po 8. hodině vstoupil do místnosti a přivedl sebou vychrtlého staříka s horečnatým pohledem. To je můj přítel Martin Patočka, usmál se mile pan Sobol. Seznámil jsem ho s vaší nedůvěrou k mým poznatkům a on mě ujistil, že vás plně uspokojí. Podali jsme si se staříkem ruce. Ačkoliv jsem si ho prohlédl velice pozorně, nezjistil jsem na něm nic podezřelého. Vypadal velice poctivě a důvěryhodně. Tak to je váš druhý svědek, řekl jsem. Ano, to je můj svědek, odvětil pan Sobol.
Já sám se bohužel musím vzdálit, neboť jsem dostal pozvání na velice zajímavou seanci. Poroučím se, pánové. Osaměli jsme s panem Patočkou a já jsem čekal, kdy začne vyprávět. Nedočkal jsem se. Stařík mlčky popíjel pivo, občas se na mě usmál a to bylo tak dalece všechno. Tak vy jste přesvědčen o existenci nadpřirozena? Zeptal jsem se konečně sám. Vy věříte v duchy, upíry, strašidla a podobné věci? Pan Patočka němě přikývl. A mohl byste to nějak dokázat? Otázal jsem se. Následovalo nové přikývnutí. Jenomže přikývnutí není žádný důkaz. A stařík se k vysvětlování rozhodně neměl. Víte, co si myslím? Vybuchl jsem. Že si s panem Sobolem ze mě děláte dobrý den. Rázně zavrtěl hlavou. Tak pro boha mluvte, naléhal jsem. Důkazy, chci slyšet důkazy. Mlčel a vychutnával plzeňskou dvanáctku. Bylo mi jasné, že s tímto divným mlčenlivým patronem nepohnu. Odevzdaně jsem se opřel o leno židle a čekal jsem. Krátce po 11. hodině se náhle zvedl ze židle. Zaplaťte, řekl suše. Půjdeme. Kam teď? Podivil jsem se, ale zaplatil jsem. Vyšli jsme na ulici, byla pustá a temná, naproti v zahradě se roštěkal pes. Doprovodíte mě laskavě? Zeptal se stařík celkem zbytečně. Nemám to daleko. Pokrčil jsem rameny, neboť se mi nezdálo, že by mě mohli ještě něčím překvapit. Tím spíše, že i nyní byl skoupý na slovo. Šli jsme mlčky lidu prázdnými ulicemi. Trochu mě překvapilo, když zahnul ke hřbitovu. Ale následoval jsem ho bez odporu, jen mi začalo o poznání rychleji bít srdce. Došli jsme ke hřbitovní zdi. No, já jsem doma, řekl. Děkuji vám za příjemný večer. Otevřel jsem překvapením ústa. Jak to doma? Jste snad hrobník, nebo... Ale stařík mě nenechal dlouho na pochybách. Jakoby neexistovala zemská přitažlivost, přenesl se lehce přes plot a jako nůž do másla vnořil se do hrobu pod mohutným kaštanem. Hlína se za ním zavřela jako hladina jezera. Zůstal jsem chvíli stát jako přimrazen. V tom padl na pomník odlesk pouliční lampy a já jsem mohl s námahou přečíst Martin Patočka zemřel 16.5.1952.